Vítám vás u sledování 23. týdenního vysílání Brušperské televize v roce 2016, které můžete sledovat od soboty 28. května ve vysílání regionální televize LTV+. Minulou sobotu domácí fotbalisté SK Brušperk porazili Dolní Lutyni 4-1. V neděli proběhla na Brušperské přehradě tradiční oslava Dne dětí a ve čtvrtek pak v sále základní umělecké školy Jožky Matěje Brušperk byla vernisáží zahájena výstava prací dětí školy s názvem Po stopách Karla IV. Na začátku vysílání se krátce podíváme, jak pokračují práce na parkovišti ukrytého bazénu. V neděli proběhla na Brušperské přehradě tradiční oslava Dne dětí, pořádaná kulturní komisí města ve spolupráci s brušperskými hasiči a skauty. I když to dopoledne vypadalo na déšť, počasí se umoudřilo a začalo svítit sluníčko. Kromě atrakcí a soutěžních disciplín vystoupilo Country Studio z Vratimova, které předvedlo nefalšovanou kovbojskou hospodskou rvačku. Nemá každé městečko přehradu tak jak Brušperk. A právě na přehradě se už tradičně pořádá oslava Dne dětí, pořádaná kulturní komisí města, na které se aktivně podílejí skauti a dobrovolní hasiči. Oslava začínala v neděli po 2 hodině odpolední. Bylo zataženo a foukal vítr. Počasí se však zlepšovalo a tak přicházeli další a další rodiče s dětmi. Letos pozvali pořadatelé country skupinu Vratimova, která zahájila svůj program westernovým kamkánem z filmu Limonádový Joe. Kolem přehrady byly rozmístěny soutěžní stanoviště. Děti za doprovodu rodičů postupně všechny disciplíny absolvovaly, dostali vždy na kartičku razítko a pak si mohli u pořadatelů vybrat odměnu, na kterou přispěli také darem i firmy podnikající ve městě. Rodičů s dětmi přibývalo a stánky s občerstvením byly v obležení. Pomalu nebylo kde zaparkovat auto. To už předváděli členové country klubu nefalšovanou kovbojskou hospodskou rvačku, která však měla jinou poentu než ve filmu Limonádový Joe. Kovbojové si lehké ženštiny neodnesli do svých pokojů, ale ženy všechny kovboje postříleli a obrali o peníze. Thank you.
Pořadatelé taky pro děti objednali skákací hrad a nachukovací koule na vodě, neboli aquazorbing. Ano, ano, tady vidíte, že na divokém západě vládly ženy. Žádný muž nezůstal živý. Představil Western Club Black and Brown. Mirek Sinic Černý a jeho rychlé kouzlo. Na závěr pak předvedl své pistolnické umění nejzkušenější člen skupiny a pistole v jeho rukou opravdu kmitaly. Později se ještě děti vyřádili v pěně připravené dobrovolnými hasiči a závěr patřil diskotéce. Ve čtvrtek proběhla v sále základní umělecké školy Jošky Matěje Brušperk vernisáž prací dětí školy s názvem Po stopách Karla IV. Žáci výtvarného oboru základní umělecké školy Jošky Matěje připravili na čtvrteční odpoledne k zahájení výstavy svých prací v sále školy v rámci oslav 60 let existence školy opravdovou vernisáž. A vše se točilo kolem výročí českého krále Karla IV. Vítáme vás na naší výstavě, která je vlastně oslavou 70. narození Karla IV. Oslavenec nepřišel, tak vás musíme přivítat my. Na naší oslavě uvidíte Karlův most, Karl Stein, pořádnou hostinu, vykopávky z Pražského hradu a mnoho dalšího. Máme pro vás přichystanou křížovku, různé jednoduché úkoly a můžete si zahrát na písaře. Celý rok jsme malovali, kreslili, vyráběli z keramiky a různých materiálů. A doufáme, že se vám výstava bude líbit. Sám Karel IV. Vás obdaruje vzácnými dary. Brambory sice došly, ale máme placky. A musíme rychle končit, protože začínají historické noviny. Protože ani ve středověku neměli mobily, prosím, abyste si je vypnuli a po celé představení je nepoužívali. Dobrý den, vítáme vás na dnešní výstavě. Dnes s panem Krysou a paní Krysovou. Dnešní téma budou 70. narozeniny Václava II. V žádném případě. Dnešním tématem budou 70. narozeniny Karla IV. Ne, Václava IV. Jméno Karel mu dal až jeho strýček na učení ve Francii. Tam se naučil 12 jazyků. Ne, v žádném případě. Ale vždy jen 4. Latinu, francouzštinu, italštinu a maďarštinu. Kde jsi přišel na maďarštinu? Ano, drak má pravdu, kde jsi přišel na maďarštinu? Omlouvám se, chybička se vloudila. Byla to němčina. Ve svých 17 letech se Karel vrátil do Čech. Ano, je to správně. No to tu vypadá, musím s tím něco udělat. Karel IV. Začal svou zemi zvelebovat až do dnešní Prahy. I když dávno nejsem s ním, mě navštívil sám král, řekl lásku má já stůl. Svoji píchu já jen hrám, kvůli vám se zdávám trůnu, klenotů i katedrát. Samotná výstava byla připravena o poschodí níž v prostorách výtvarky a bylo se opravdu na co dívat. Účast rodičů překonala očekávání a žáci si dokonce pro rodiče připravili občerstvení. A tak se s námi vydejte na malou prohlídku. Výstava byla totiž k zhlédnutí jen do druhého dne. Thank you.
Minulou sobotu domácí fotbalisté SK Brušperk porazili v krajském přeboru první A třídy skupiny B poslední tým tabulky Dolní Lutyni 4-1. Fotbalisté SK Brušperk v modrých dresech před posledním utkání na domácím hřišti přivítali v krajském přeboru první A třídy skupiny B poslední tým tabulky Dolní Lutyni. Situace je taková, že Brušperáci nesestoupí ani nepostoupí, takže je čas budovat tým ze svých odchovanců. Po celý zápas byla nebezpečná pravá strana s rychlým mladíčkem Šimonem, kterému asistoval další mladíček a vlastní odchovanec Zajac. Po ose Zajac Vojtek dorážel Jakub Bogdan. Prosím tě, nehraj furt malé dom! Šimi! Neboj se udělat tu kličku pro Boha! Druhý gól po vyražené střele Šimona zajistil Blahut. Třetí gól na začátku druhého poločasu obstaral nádhernou střelou z trestného kopu Vojtek. Hostující brankář trošku zaspal. Po faulu v 16. hosté z penalty snížili na 1-3. Ale 4 minuty před koncem zápasu po obstřelování branky pohotově zvýšil na 4-1 opět Bogdan. Vážení diváci, naše 23. týdenní vysílání Brušperské televize v roce 2016 končí. Já se s vámi loučím a příští týden naschledanou.